Patrik Šorm zvládl naprosto bez problémů svůj rozběh, když postoupil přímo. Tak Patriku, jak se vám běželo? Mně se běželo dobře, běžel jsem season best, takže první cíl jsem splnil tím, že jsem postoupil do semifinále a zítra pak znovu. Vy jste i ten závěr, jestli mohl dovolit vypustit, to znamená, že určitá rezerva tam určitě ještě bude pro to semifinále. Jestli jsem je pouštěl, nevím, a určitě jsem si to hlídal a rezerva do semifinále snad nějaká byla, no, ale zítra znovu závod. Všechno se jde od znova, takže se uvidí, kolik se mi zbude na zítřek. Postoupili Pavel Masnák a Matěj Krsek, tak to je skvělé, ať už to je individuální srdce, ale hlavně i směrem ke štafetě, že všichni jdete do formy. Jo, tak je to pozbudivý, že všichni tři říká máme víceméně formu na okolo season bestu až osobáku, takže to je pro štafetu skvělý a i pro nás věřím, že zabojujeme, že jednomu z nás se podaří dostat i do finále. Budeme držet palce a těšíme se. Děkujeme.